Ahoj, pět jsem vlásí doktora Zec s dalším dílem z hry Kingdom to Crowns a DLC Northlands a my musíme dostavit loď. To je třeba, to je velmi třeba. Tady se staví, opravuje výborně a budeme muset... Kolik tam tady zbývá ještě portálů? Tak, tohle je opraveno, super. Tady máme zbouraný ten jeden kemp. Tady koupíme, ježiš, oni mu to zase vzali, to je hrozný, tady koupíme tohle, tady zkusíme zamezit útoku, jestli to půjde. Případně se podívat, jak to tady vypadá. A já myslím, že nám zbývá už jenom portál na molu. A to bude štreka pořádná, ne počkej, ještě jeden mám tady, tenhle ten, ok. Dobrá, já myslím, že máme už tady hotovo, tak nic no. Takže jo, to bude štreka pořádná, než se tam dostaneme, tady budeme muset masivně začít kácet a... on už je zase den? Byla noc? Dobrá, to jsem naverboval tady posledního joudu, to je potřeba tady udělat. Kdo má nějaký peníze, tak mi je dejte, děkuju. Tak, teleportujeme se výbordelně, tady mě nezabili, což je paráda. Tady dál teda není potřeba tohle z toho hrotit. Zeď stojí, to je taky krásný. Tak pojďme nabrat zlato, pojďme naverbovat lidi, pojďme naverbovat berserkra. Já nevím, kolik jich tady mám už upřímně, já už ztrácím jako přehled o tomhle. Pojďme i bankéř se zase domů do prčic, ten je tak rychle doma, vždycky to je hrozný. Tak, tebe dvakrát, tebe taky jednou. No, těch peněz tady máme úplný kvantum, takže těch stavařů se mohl naverbovat víc. Já si nechávám ty lidi jako pro jistotu, abych... měl třeba nějaký do zásoby, ale... tady nakoupíme spousta dřeva na loď, to je potřeba teďka rychle dostavět. Oh, to je velmi nemilý zvuk, který se teďka line ze sluchátek. Oh, jo, ok. Tak to je velmi, to je velmi vlna. Oni jsou rychlí, ty kráso. A oni jsou jako dlouho rychlí. Jo, já nemám blesky, oh no, já nemám blesky. To je blbý. No to nevadí, máme náš... Oh. No, tak proti tomuhle... Proti tomuhle je i naše nemrtvá armáda krátká. Blesky by to chtělo spíš. Teď mi neházejte peníze. Útočte na něj! Vpřed! Duchové! Au. Au. Zničte je. Doufám, že ta vlna útočí jenom z téhle strany. Zapte ho, oni jsou odolní jako svině teďka. Nemůžu... A dobrý. Super, a rychle na druhou stranu. A tady nic nebylo, dobrá. Vpora... Jo, nebylo? Nebylo. Dobrý, tak já tady zadám rozšiřování. 1, 2, 3... Tyhle, to je super, já můžu rozšířit. Nebo pokácet hodně stromů, to je paráda. A pojďte postavit i tohle rovnou. Tak, teď půjdeme doleva zase. A tebe naverbujeme, ty si vem tu sekeru, jasný. Pojedeme doleva do tábora, naverbujeme lidi. Ne, že bych jich měl málo, že? Ale proč ne? What? To už se otevřelo? OK. Možná jak jsem kolem toho moc dlouho zevloval, tak se to otevře. Ta lepka není špatná, jako to vyvolání těch vojáků, to není jako blbý úplně. Nevím, jestli je lepší to nebo to, upřímně. Nějak...
Zatím se nedokážu rozhodnout, jestli mi víc vyhovuje. Tohle už můžeme? Tohle můžeme, šajt. Jestli mi víc vyhovují ty blesky. Ty blesky jsou samozřejmě tak jako ničivější rozhodně na první pohled. Se ty vojáci dokážou udělat solidní paseku. Ty, oni se nejsou schopní trefit, jsem je minule přechválil. Minule jsem je přechválil. Tak, už můžu kácet tohlej? Nebo ještě ne? Ježíš, vám to trvá, dělejte. Tady můžeme věž postavit. Chceme tady postavit věž? A jako asi můžeme, proč? A nebo asi ne, to je zbytečný možná. Možná jo, možná ne. Nevím. Tak, teď už to půjde, ne? Nejde to. Šmaria. Šmaria, panu, ono to nejde postavit. Tahle noc bude klidná, takže se půjdeme dál rozšiřovat. Teď už by to mělo sakra jít kácet. Ano, paráda. Takže rychle všechno. Ježiš, všechno. Tři. Všechno pokácet. Všechno tři pokácet. A jo, musíme rychle dále rozšiřovat. Tráva už se rozrostla, takže šup sem. A stavět rychle zdi, loď je potřeba taky postavit, že jo? To musíme ale prvé, loď je super, ale musíme prvé udělat molo, že jo, samozřejmě, než vyrazíme pryč. Co to je za den? No, to je 80? To je 80, že jo? Máme tady nějaký štít ještě? Vypadá, že tam něco je, ještě tam nějaký koupíme. Já jenom se bojím teďka, kdy bude zima zase. 64 byla zima. Končila, že jo? To je první rok. Takže 128 končí druhý rok? Je to tak? Je to možný? Není to možný? Jestli to teda jako se pak třeba nějakým způsobem prodlužuje. A můžeme pak udělat rychlej Google search. Rychlý googlování. Přeju taky vyhodit spoustu peněz svému věrnému, ale málo pracujícímu bankéři, který má opravdu otevírací hodiny, jak některý úřady. Pouze každý druhý den. A to ještě v přestupní rok. A otevřeno od 7 do 10, že? Aby každý normální člověk si tam mohl jít všechno vyřídit. Dobrá. Ano, tak zima končí 128. Druhý rok, takže teď bylo jaro, teď byl konec jara, začíná léto. Tak to máme ještě čas, dobrý. Tak musíme to stihnout co nejrychleji, abychom se přestěhovali na další ostrov. Nevím, jestli vymlacovat. Jak to uděláme? Pojedem na první a pak na pátý spíš. Asi to dává větší smysl, ne? Nakoupit ten upgrade na ty lučišníky, když už máme ty drahokamy. No, tady žádná zeď. Tady je zeď, ok, hnedka u toho, u mostu. A pak musíme rozšířit tohle a tady už nám otevřeli portál. Ten portál je víc otevřený než můj bankéř, ty vole. Ten má lepší otevírací hodiny než můj vlastní správce královské truhlice. To je. To nemám pomalu kam dávat ty peníze. To nevadí, oni mi nějaký zase seberou. Tady zastavíme vpřed! Se líbí, jak tím mečem. Vpřed, na ně! Vtipný. Dobrá, tak to jsme je zabili. To je krásný. Není co řešit. Počkáme, až se to dál rozleze. Chtěl bych asi vzít toho hermita sebou, teda, když už tak už. Koupíme štít pro jistotu další. Ono jich je tam dost zásoby, ale co s těma penězma, že? Koupíme i tohle, aby se když tak tvořili lidi, protože jsem zboural ty tábory. A teleportujeme se, protože tady
není asi už co moc řešit. Tak, teď by se mi fakt líbilo toho bankéře jít navštívit. Ale jo, no tady jediný způsob je, jak zničit ten portál, ale já nevím, jestli si ničit ten portál teďka, chci ho ničit. Vezmeme dalšího toho. Berserkra, vezmeme jednoho a druhého stavaře a potřebuji utratit peníze. Já mu dám peníze, bankéři, já mu dám tomu Holomkovi. Holomku, vylez Holomku. Ti zapálím koudel teda, pojď, dělej. Já potřebuji odevzat peníze a pak asi nakoupíme co nejvíce rytířů, abychom měli, aby tady zůstalo, že budeme brát sebou. Berem co sebou? Dva nebo tři? Tři možná dokonce berem sebou, ne? I se dá zít až. Ty vole, tahle změna, ta se mi fakt nelíbí, upřímně. To je jedna z těch změn, který se mi nelíbí a nevyhovujou mi. To, že ten bankéř je takhle strašně krátce venku. Že pozdě vylízá a brzo zalízá. Nevím proč to udělali, nevím jaký to má význam. Asi aby člověk nemohl tak snadno ukládat peníze. Je to možný, to já jako, samozřejmě dává smysl v tomhle ohledu, ale nejsem toho příznivcem. Tak, tady se dají přepínat ty zbraně. A tady naberu peníze hlavně od lučišníků. No už mám plno, ty bláho, okej. Okay. To vezmeme spíš tudyma, to je asi blíž k té lodi. Mám kej pocit, než to zase celý objíždět, že jo. No, to bude blíž. Takže rychle to tam vysypeme. Dík, stavte dál, já si jdu pro další peníze. A on už slunce zapadá. Je strašně rychlý tady všechno. Člověk se nesmí zastavit ani na vteřinu. Hledá, že chce peníze. To pak se může zastavit. To nevím, jestli všechno vezmu, kamaráde. Ah, vzal jsem, paráda. Tak rychle sem. Tady už nesmí nic udělat ani pořádně. Tady zase nalovili spoustu peněz, takže tady bude peněz. Tady potřebujeme postavit tu zeď příští den, ale prve snad ještě asi vykácet tady ty stromy. Jo. Takže takhle, útok, hoši, před. Tak, to se povedlo. Vykácejte. Oni na to jdou útočit, co? Ježíš, oni na to jdou útočit. Počkej, oni jsou takhle masakrózní. Oni dělají takovou paseku tomu portálu. To je jako fakt. Oh my god! Holy moly! Jak je to možný? To je fakt OP tohle. Ta hlava je teda super na dobývání. Ty blesky jsou možná něco lepší na obranu, bych viděl asi. Nechci to tak typl. Ale i jako ono to není špatný ani na obranu, vyloženě. Ale možná... A hlavně to, jak rychle se to objevuje, jak to můžu používat. Před! Teď se možná jako zabiju, ale... ten portál mi tady vadí, tak pojďme ho zničit. Na mě půjdou dvě vlny.
Oh no, ty jsou fakt strašně silný. Oh my god. Teď na mě půjdou dvě vlny. To jsem neudělal dobře. To neděláš dobře, Jaromíre. S tím ničením těch portálů ve stejný moment. To se ti jednou vymstí. No jenom doufám, že to nebude mít vliv na funkci. No. Tady je těch... Tady je těch štítů taky spousta. Uděláme dalšího berserkra. A uděláme nějaký lučišníky. A tady uděláme dalšího rytíře. Tomu jednomu, co jsem teďka udělal vlevo, jsem dal peníze, jsem si vzpomněl, takže mu dáme rychle peníze. Nějaký. Máme 4 berserkry tady. Já myslím, že z těch peněz, co tady padá, on si asi něco vzal. Já si myslím, že nebude problém. Ne! Peníze! Přepadávaj! Kupte člověka. Tak. Jezus kote. To na mě půjdou dvě vlny, co? Asi možná, nebo jak to bude fungovat. No a když zničíme ten portál... Ježíš, jak to bude teďka fungovat, když zničíme ten portál, to molo? Když zničíme teďka molo, tak nemůže přijít z téhle strany. Ale přijde z té druhé strany všechno. Takže tam můžu soustředit veškerou obranu, případně. Já nevím, jestli bude stačit tenhle ten útok, asi ne, jako. Rychle, obrana! Oni bojují taky vlastně, dobrý. Jsem mohl poslat do útoku rytíře nějaký, ale... na to už není čas. No a tenhle portál je tuší trošku. To už nebude jen tak, už jde po mně. To už nebude jen tak. OK, tak to se asi nepodaří zničit. To je neskutečný, kolikrát to můžete udělat po sobě, ten oheň. To je fakt jako hodně, no. Si říkám, jestli to není až moc. Dobrá, tak tady nic, tady dobrý asi, tady jsme v bezpečí zatím, relativně. Nemám kam dávat peníze, to je horší. Postavíme další tenhle baráček asi. Co já mám dělat s těma penězma, jako. K bankéři to nikdy pořádně nestihnu. Protože on je vždycky jenom chviličku a to není ani při rozednění, ani při... Rozednění ještě není venku a při setnění už je dávno doma. On odpoledne jde domů. Taký pitomý. Tak teď na mě půjdou asi dvě megavlny. Což je docela jako problém. Nemám kam dávat peníze ani. Takže uvidíme, jak se to vyvrbí. Tady zkusíme když tak hlídat. Tady je to horší na téhle straně, protože ten teleport, co máme, tak je před hradbama. Když to na té druhé straně, ten teleport je za hradbama. Tak je lepší se teleportovat doprava v průběhu noci, než doleva. Je to jednodušší. Rychle něco koupíme, protože tady na mě zase vypadne miliarda peněz. Ano, děkuju.
Teď máte všichni peníze, co? Když jsem potřeboval minule, tak nikdo nic neměl. Teď máte najednou všichni peníze. Byli to tam zmasakrujou berserkři a všechno. Tak, já možná můžu vyslat ten útok odsaď, aby jsme se zbavili toho portálu, co nejrychleji to jde. Dobrý, všichni mají asi život, to je v pohodě tady. Vyšleme rovnou ještě ty stavaře, aby mi stavěli 83. Aby mi pokáceli tyhle ještě stromky tady. Nevím, jestli zautočit už rovnou na ten portál, teďka ještě ne, ještě ne, ještě to necháme být. Až dorazí ty rytíři. Je to takový akčnější, jo, ta hra teďka s těma schopnostma tohle získala takový jako akčnější nádech, no. Což jako není asi úplně na škodu. Tak, počkáme, až budou u toho a budou útočit. By zautočili mi duchové. To si připadám jak v tom v Pánu prstenů Návrat krále, když měli tu armádu těch duchů. Ten portál je sakra silný. Ten portál je sakra silný. To trvá teda pekelně dlouho. Dáme trošku života, výborně. Tak. Rychle postavit. Jedno molo, teda jeden maják, druhý maják. Takže tahle strana je hotová, teď doufám jenom, že z té levý na mě nepůjde 20 vln. Oh no. Tak já tady v podstatě ani už nemusím stavět ty zdi. To už tady není potřeba stavět. Možná, že bych se chtěl nějak přesouvat, nebo jako farmy a tak dále ještě dělat, ale to asi nějak nehrozí. Tak, teď otázka, co chci za zbraň, jestli kladivo nebo hlavu. To bylo docela včas. Akorát. Dobrá, dále půjdeme, nepotřebuji ničit další portál, tyjo. Teď bude otázka, hele, volní lově i v noci, no. To je taky taková další změna drobná, že i v noci střílej prostě na tu havěť. Jo, tady máme nezaměstnanýho žebráka. Hele, druhý se tam schovává ve křoví. Táhněte duchové, já vás zase zavolám, nebojte. Nebojte, bude vás třeba brzo. Musíme jít uložit peníze. A dostavit loď. Tak a tady probíhá pořádný útok, ale to je normální noční útok, to není vlna. To byl normální noční útok, kam jdou ty berserkři? Vlna má ty... Co to jsou, korýči, nebo co to jsou? Kam s dalším portálem? Chci další portál někam? Asi ne, tenhle. I když tenhle mě teleportuje až na druhou stranu, no. Zase odsaď to není na střed zas tak daleko.
Já mám dostavenou loď normálně, takže my teoreticky můžeme vypadnout už tady odsaď, jako jo. Tady není asi úplně zas takový problém. Já zkusím vychytat ještě bankéře, abych mu narval prachy. To je jediný, co asi teďka chci. A vybrat prachy, co oni mají, a mažeme na první ostrov, abychom si koupili bonus. Hermita musím koupit ještě. Počkejte, tak koupíme Hermita ještě. Tam zajedeme. No, ne, budu čekat, Hermita můžu koupit kdykoliv, budu čekat na tohle joudu, protože ten fakt to je, no, hurá. A to je farmářskej. Počkej, já nechci tady, ale to je farmářskej Hermit, to je farma hnedka u frontové linie, to je nesmysl to tam dělat, ne? Ale to je asi jedno výsledku, ale můžeme to udělat na téhle farmě. Ten duch mě vedl tam teda, nevím, možná to byla první farma vlastně, asi tak proto. Ale my to postavíme tady, tak máme farmářskýho Hermita, ten se raduje, juhu, juhu. Tak, počkáme ještě, co, jestli tady na nás nepůjde nějaká hnusná velká vlna. Tyjo, teď by mě zajímalo, jestli ta hra má předprogramováno, jestli jako předem dáno, jo, protože zničíte portál, má na vás útočit jako velká vlna. Jestli ta vlna, jakmile zničíte ten portál, je jako daná, jestli má daný vznik původu, to znamená portál vlevo, portál vpravo, že jo, a vychází z toho nejbližšího k vašim hranicím. To znamená, já jsem zničil ten menší portál v ten kamenný portál vpravo a třeba se udělal, a hned vlastně na základě, hned zápětí jsem zničil to, ten molovej portál, jo, a třeba ta hra udělala, že ta vlna velká, jakoby ten protiútok, nebo ta odplata měla přijít z toho molového portálu. A tím, že jsem ho zničil, tak ta vlna vlastně nepřijde. Že to není jako, že by to přehodili teďka na jiný portál a přijde tak jako tak vždycky. Ale možná můžete tomu zamezit tím, že rychle zničíte ještě ten portál vlastně, ze kterého to má vyjít. Ale to je samozřejmě jenom dohad a teoreticky byste to před sebou jenom vlastně tlačili ten potenciální vlnu. A víme, že ta vlna přišla později i minule. To už je den? OK, tak tady se v podstatě nic neděje. Dobrá, tak jo, tak já mizíme na první ostrov. Mizíme na první ostrov a jdeme pro bonus lučišníků. Akorát se mi trochu teda nelíbí, že by jdou rytíři z levé strany. To je trošku blbý. Dobrý, dva jdou z pravý strany. OK, tak to tak nějak hra vyvážela. Dobrý, tak v pořádku. Tady můžu naverbovat v té vylepšené farmě nějakého vidláka s vidlema a najednou se mi tam objevil ten můj kůň, tak možná se o ně starají asi. Dobrá, to je všechno, takže mažeme pryč. Mažeme, mizíme, přiběhne Hermit farmářskej, ten asi nejvíc k ničemu možná. Nebo jako on se hodí asi, když se někdo rád přepíná mezi mautama. Já to nedělám. Mně vždycky vyhovuje jeden a tím to hasne. Dobrá, z dnešní epizody je to všechno. My vyrazíme na první ostrov a tam koupíme bonus a pak razíme hnedka na ostrov číslo 5. Předposlední ostrov, no a tam to bude masakr asi hodně velký. Z téhle epizody vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář, aby se jako vživu, zase jde příště. Tak čau.